jsme se tady sešli, aby jsme oslavili jejich rozhodnutí spojit svoje životy. Oni svým rozhodnutím propojili naše životy. A já proto dneska přeju mladým, aby jste byli schopni najít tu správnou rovnováhu, ten balanc mezi prací a zábavou, mezi rodinou a kamarády, mezi dnem a nocí, světlem, tmou, tancem a hudbou. Jo. Užijte si všichni krásný mejdan a já věřím, já jsem viděl kluky, co umějí a slyšel jsem, co umějí holky. Prosím vás, tohle je ať je nezapomenutelný den. Já věřím, že s váma to bude velký. Vážení snoubenci, dnešní den je pro vás velice významný. Stojíte zde rozhodnuti uzavřít manželství, tedy učinit vážný životní krok. Obřad uzavření manželství jen zákonným aktem. To opravdové, náročné, ale i krásné musíte dát svému manželství vy sami. Prohlašuji vaše manželství za právoplatně uzavřené. Jsem chtěla říct ještě, že mám hodně silnou intuici a moje intuice mi říká, že ti dva k sobě patří. Já jim hrozně přeju, aby to bylo navždy, aby spolu zestárli, aby se měli rádi s přibývajícími kily, vrázkami, brýlemi, kouty. A chtěla jsem jim popřát, aby tady na ten den nikdy nezapomněli a aby si ho užili a abyste si ho užili všichni vy. Tak hurá na to!